Dneska postavíme největší vlaštovku na světě. Samozřejmě ji budeme muset pořádně vybalancovat, aby doopravdy letěla. A co by to bylo za video bez failu? To snad ne. Určitě nezapomeň na odběr a za 1000 lajků uděláme 2x větší vlaštovku. Jdeme na to. Takže borci, máme ideální místo na to, kde postavíme naši vlaštovku. Já jsem si to v obchodě skládal, tady máte video, jak jsme to tam jako zkoušeli. Bylo to takhle, pak to bylo jak? Pak jsme dávali takhle tři doprostřed, že? Ukážu vám ještě, jak to bude vymyšlený. Takže tyhle špejle se takhle nalámou a vlastně se takhle píchnou dovnitř, jako výstuž a páska z vrchu a ze spodu. Snad to bude držet, borci. Tady třetí, čtvrtý a pátý, borci. Tohle bude vlastně taková ta věc, co bude dole. Takhle bude zatím velká naše vlaštovka. Myslím, že bude crazy. Já teďka si vemu fixu a přesně si to naměřím a pak to nařežem. Tohle bude hard. Tak co na to říkáme zatím, kámo? Jako už teďka je to obrovský. Tady máme střed. Vezmeme si polystyren, díky kterému to jako, víš, jako, že si vemu takhle jeden, dám si ho takhle. To zatím takový obrovský trouhelník. Takže takhle dlouhý ideálně asi. Udělal bych třeba takhle 2 a 3 bych dal vždycky na ten jeden spoj. A tohle teďka, jestli nám nevíde, není to moc dlouhý. Neměli špejle, takže tohle doufám, že bude stačit. No a tohle teď bude horší, víš? Takže ty to budeš muset spojit tak, aby to přesně sedělo. Je. Tak. A takhle dobrý, ne? Tak, borci. Nyní. Samozřejmě, když tady něco stavíte, tak si pak po sobě všechno ukliďte. Je takhle. Umačkat. Druhá strana. Já mám menší naděje, že to bude fungovat. Co myslíš? Jako v tom obchodě jsem tomu ještě nevěřil, ale teďka už to začíná vypadat zajímavě. Tak, umačkáme. Takže borci, první spoj máme hotový. Kámo, mega dobře to drží. Takže za mě úplně ideál. A takhle budeme muset udělat teda ještě zbytek, aby jsme to měli ready. A dneska nám extrémně fouká, tak doufám, že to dáme. A pokud se teď díváte, tak napište do komentáře polystyren. Protože to bude vlaštovka jako blázen. Takhle to máme, borci. Tohle bude ještě zajímavý. Teď to stejný z druhé strany. No a pak už jenom špičku. Nyní jdeme přidělat další část. Borci, dejte like, protože tohle je fakt hard. A to počasí taky nic moc. Přichází na scénu lepící páska zase. Co neslepí páska, slepý vteřiňák, co neslepý vteřiňák, nespraví už nic. Tak co na to říkáme? Ale jako už je to obrovský. Víš, co bude nejhorší? Slepit teď tyhle části, ty jsou nejdelší. No právě. A my jdeme na to ale. Si to nebudeme vůbec bát. Teď nejdůležitější krok. To bude záživný. No bude to záživný, protože počkej. My to musíme udělat tak, ať se to tam pleze, že jo? Přesně, rovně. No a teď to musíš postupně trefovat tak, aby to tam sedělo všechno, víš? Uděláme si takhle trošičku výstuhy tady, protože se bojíme toho, že by to nevydrželo. Normálně bych to takhle tam dál, co? Bychom mohli. To bude stav ideál. Tak jdeme přilepit první výstuhu. Hele, my nechceme, ať se nám to jako zhroutí hned, ne? Ty se toho vůbec nebojíš. No já si řekl, že když už, tak už, ne? Takže takhle to máme umačkaný. Přesně tohle uděláme ještě na druhé straně, pak se vám ozvem se špičkou a s tím dalším peklem. Snad nám vyjdou špejly, dámy a páni. No kritický stav, abych jel třeba ještě do oby, jako to se mi úplně nechce. My jsme museli vyrobit asi sklacku, ne? Taky názor. Jako pevný je to dost. No pevný jo. Aha. Tak, teď jdeme tu špičku. Jako dámy a pánové, teď už jsem třeba zakrytý. Takže borci, update, takhle. Já si myslím, že to fakt, kámo, bude krátký a nepoletí to. Ale uvidíme. Když tak prostě musíme dát hodně závaží dolů. Při nejhorším tohle by se mohli rozpůlit a udělat tady jenom takový. Uvidíme, podle toho, jak to poletí. Jdeme to tam teďka přidělat. Borci, teď jdeme otestovat nejdůležitější věc. Teďka si myslím, že když to hodíme a aspoň to udělá buď nahoru nebo dolů, tak to nastavíme klapkama. Pokud to udělá něco špatného, no vlastně musíme teďka testovat, jestli to vlastně bude vydržet. Mám to zkusit hodit, nezničíme to. Jako musíš tak jako jemně. Kámo! To letí. Borci! Cože? Cože? To letělo samo. Pojď ještě jeden, pomalej. A on mi nevěřil, borci. Borci, on mi nevěřil. Cože? To nemyslíš vážně? Ne, dobrý. Kámo! Tak to je ready. Takže borci, naše vlaštovka potřebuje úpravu. Já, kámo, jediný, co bych udělal. Dívej, já bych katl tady tohle. Takhle bych to normálně katl. Nebo je to horší? No teď je to taková jako víc vlaštovka, víš? No. Teď to letělo hezky rovně. Rovně jo, ale furt dozadu. A ještě možná ještě o malinko víc. Teďka bych dal závaží dopředu. Ale já nevím, jestli tam přilepíme tam třeba nějaký klacek nebo tak. Nebo nějaký šutr. Takže borci, jdeme zkusit takhle závaží dát na předek. Co si myslí Vlasta, jak to bude fungovat? No teď by to mělo být prakticky lepší, protože jsme dali závaží na předek, tím pádem by se to mělo víc vybalancovat. Otázka je, jestli jsme to nepřetížili. Teď jsem chtěl právě říct, Vlasta mi to přesně vytáhl z úst, že prostě já se trošičku bojím, jestli tohle už není moc, jako že ten kámen je fakt jako crazy. Tak jo, napište do komentářů, bude to lepší nebo nebude, jo? Jdeme na to. Můžem? No. Tak teď to letělo stav ideálně. Teď to letělo stav ideál, ale extra. Zkusíme to na druhou stranu.
Kámo, to letí nejlíp. To je jako libový, ale. Takže borci, jak vidíte, já tady finišuju a tohle už je na mě crazy. Jako bojím se toho, že jsme trošičku teďka rozladili to, jak to poletí, ale uvidíme. Jsi ready? No. Teď to ale jako brzdí, ale lítá to jako v pohodě. Jako letí to možná až moc dozadu. Přidáme trošičku váhy na předek a pak myslím si, že pak stav ideál. Takže máme update. Přidělali jsme menší kámen na předek. Zde? Tím bychom měli jako už teďka dorovnat si myslím úplně ideálně váhu, kámo. Jsi na to ready? Tak pojď, teď už to musí letět libově. To je těžký jak svině už teďka s tím kamenem. Teď. Teď to letělo úplně ideálně. Jo a borci, nezapomeňte dát like, koment a odběr, protože ještě napíšeme poslední odběratele tady na tuhle vlaštovku, takže v příštím videu napíšu vás, tak dejte odběr. No takže Jsme jako ready, jo, nebo? my jsme ready, my to musíme uklidit a pak to musíme otestovat. Takže jdeme tam napsat, podrž to? MS Hadixa, vždycky dáme tam to. Jo, dáme tu zkratku teda. MS Hadixa. Tak borci, díky za odběr. Vydejte odběr, příště vás napíšeme na další. Plavidlo, letadlo, auto, loď, strom. Borci, takže my jsme tady u takové menší přehrady. Je to tady celkem dlouhý, má to tak 300-400 metrů si myslím. Jdem na to. Celý den skládání pro to, aby to možná teďka nefungovalo, tak uvidíme. Můžeme jít na to? Ready? 3, 2, 1, teď. Kámo, ona letí úplně nejlíp. Cože? Tak ta letěla úplně ladně, kámo. Viděl jsi to? Borci, šel jsem pro ní, dáme ještě druhý pokus. Bylo to 80 metrů, chceme dát 100. Nemá to? 3, 2, 1. Teď jsem mu víc hodil. Ona potřebuje závaží na předek. Tak dal jsem na předek 2 malinký kamínky, trošku jsem urval zadek, jo, trošku jsem nám tady dal menší váhu a na předek jsem dal 2 malinký kamínky, jo, tady jsem dal jeden kamínek, tady druhý, takže my chceme, aby to letělo víc dolů. Tak byl tady pán, který si to i fotil, takže asi to lidi zajímá a my jdeme na to. Ready? 3, 2, 1. Havárie. To už bylo možná moc, ne? Ten jeden kámen oddělám. Tak, odděláme jeden kámen, další pokus. 3, 2, 1. Teď! Teď letí dobře. Teď letí dobře, teď letí úplně nejlíp. Ona letí úplně pomalu. Yes! Doletěli jsme normálně tam, kam to nejvíc jde ve výsledku. Teď jdu zase pro ní. Tak borci, Vlasta si to jde zkusit, Sváně si hodí dál. Už to bylo přesně 100 metrů. Takže dámy a pánové, jelikož jsem to ještě neházel, tak já se to jdu vůbec potěžkat, jestli to vůbec jakože bude reálný, jo? Takže, já si myslím, že solidní. Tohle to má svůj říz. Jak to pošle? Jako, ty jsi to posílal takhle? OK. Takže, se připravíme a pošlem to tímto směrem. Takže co? Drone ready? Takže, 3, 2, 1, teď. Ty pič. Ne. Ne! Ne. Ne! To snad ne. Vlasto, ty jsi to jednou vzal do ruky! Ale viděl jsi, jak to letělo nádherně úplně. Až na tu tyčku. Tak to je zlý. To nepřeletělo to zábradlí prostě. No, tak to je katastrofa. To je katastrofický scénář tohle. To je sešup. No, tak to je jetel. To už asi nepoletí. To jsi neudělal. Počkej. To jsi neudělal. Kámo, prostě ty to trénuješ. Já jsem to hodil poprvé, že jo? Proč to hodil tam? Když jsem měl hodit tam, ne? No právě, že aby to letělo co nejdál, jsem myslel, že to vyletí až na tu Proč to cestu. musel jít pozbírat? No právě. Takže, dámy a pánové, jdeme se podívat, co se z toho vzniklo. Jo, tady už se trhá i ten vrch, ale takhle vypadá ta strana, co tam nabourala. Druhou stranu jsme teda trošku odtrhali, ať to vypadá stejně, ať to funguje v tom větru ještě. A jdeme zkusit, jestli to ještě poletí. Tentokrát to teda pošleme rovně, ne k zábradlí, protože stanty tady s tou velkou vlaštovkou nepůjdou. To jsme zjistili. Jdem to vyslat, jestli to vůbec půjde vyslat. Tak 3, 2, 1, teď. Ty kráso. Teď to letělo dobře, jako solidně. Jdem se podívat, jestli ten spodek je jako ještě v pohodě. No, to je v pohodě. Kolikže to má, drone? 50 metrů, jo? To je solid. Tamhle 300. No, vlaštovka ještě drží. To si myslím, že ještě na toto vyslat ještě jedno. Ty lidi tohle to šplát, to nechceš. Tak krpal jako blázen. Takže pokus číslo 2. Takže 3, 2, 1, teď. Cože?
to letí jako blázen. Ne, proč to tak klesá? Ale to letělo dobře. Jako to až mi šel na nás po zádech trošku. Teď jsem to tam vyslal dobře, si myslím. Ale mohli bychom odlehčit ten předek asi 80 metrů. Tam jsme měli pade, teďka máme 80. Už se dostáváme trošku k zřetelnějším číslu. Takže musíme trošku sprintovat, jo, dámy a pánové, protože 8 je docela vybitý a neměli bychom vám jak ukázat, jestli to dáme ještě dál. Takže chyteme vlaštovku a možná to tam vyšleme ještě jednou. Takže fakt už je vybitý 8, dámy a pánové, musíme dát poslední pokus, jinak bychom to tady ladili dál samozřejmě, ale jdeme teda na poslední pokus a snad už to poletí dál. Máme 80 metrů, 50 metrů jsme dali poprvé, Jokis má 100, tak jdem to zkusit. Hlavně opatrně na lidi, jo? Nechceme tady způsobit žádnou dopravní nehodu. Takže 3, 2, 1, teď! Ty kráso, dobře letí, dobře. Ne, ona zase klesá. Kolik? 90 metrů. 90 metrů. To je solidní, si myslím. Máme 3%, dámy a pánové. Já bych to fakt chtěl dát, ale samozřejmě musíme udělat nějakou osnovu videa. Takže jestli tady bude kolik? 700 lajků, jestli tady bude, tak dáme druhý pokračování. Uděláme na tom brutální úpravy, zkusíme opravit křídla a vyšlem to tam prostě do nesmyslu. Takže borci, jak vidíte, vlaštovka úplně nevypadá stejně, jako když jsme přišli, samozřejmě díky Vlastovi. My jsme to vytunili. Musíš to brát jako tuniny. Musíme to brát jako tuning. Chtělo by to postavit větší vlaštovku, už jako zhruba vím, jak bychom to mohli udělat, takže samozřejmě dejte like. My máme vybitou kameru, takže nebudeme nic točit. My jdeme domů. To už nedáme, to už je extra. To už nedáme. Díky, že jste se dívali, dejte like, odběr a jestli chcete další crazy věci, tak si dejte samozřejmě i zvoneček. Takže srdcovka ještě drží na půl, ale třeba uděláme srdcovku V2. Uděláme V2. Tak jo, díky, že jste se dívali. Čau.